Ahoj. Čau, zdraví vás táta a Tom. My jsme si pro vás připravili naše úplně první video, který chceme dát na YouTube. A to bude ochutnávka sladkostí a takových zvláštních věcí, co jsme našli v obchodě Action, který je u nás v Praze, ale všude po České republice. A máme to všechno takhle připravené v takovémhle krásném mystery boxu. A na začátek jsme se rozhodli, že si dáme kámenušky papír tady s Tomášem. A ten, kdo vyhraje, tak vybere první věc na ochutnávku a potom se budeme střídat teda. Jinak každý ten produkt budeme hodnotit bodově od 1 do 10. 10 bude maximální počet bodů, že nám to nejvíc chutnalo a 1 samozřejmě, že nám to chutnalo nejmíň. A hodnotit to budeme lízátkama. Tak jdeme na to? Jo. Tak my si dáme teda kámenušky papír, uvidíme, kdo vyhraje. A dáme si kámenušky papír teď, jo? Kámen, nůžky, papír, teď. Remíza. Tak ještě jednou. Kámen, nůžky, papír, teď. A tak já jsem bohužel prohrál, tak na Tomíkovi teda by vybral z Mystery Boxu naší první věc, kterou budeme ochutnávat a hodnotit. Tak co to bude, Tome? Co se ti líbí? Takový jazyk. Vyšlo nějakým jazykem, tak doufám, že to na začátek nebude nějak moc kyselý. No, to doufám. Tak si dáme Mystery Box stranou. A my si to tady otevřeme. Tak oni to zajímavě. No, je to takový trošku do jahody asi. To se táhlo. Jak ulepený jazyk z pusy teda. To asi nějak... Wow. To je Takže nějak nahoře se to otvírá. Aha, ty to máš mačkat. Jo, vypadá to tak. Nice. Takový kychelý. Je to kyselý. Ale ne moc. Ale dá se to. Dobře, já to taky ochutnám teda. Je to hrozně takový jako ulepený. Jak jazyk prostě. To je hodně kyselý. Tak to jsem nečekal. Ale je to dobrý, jako není to špatný, ale... Jako takhle. Já mám kyselý rád. Ale je pravda, že tohle je jako hodně kyselý teda. Úplně nevím, čemu bych to přirovnal. A kromě té kyselosti je tam cítit trošku jahoda. No, dá se říct. Ale je to za mě fakt jako hodně kyselý. Já bych tomu dal na začátek asi 5 lízátek z 10. Co ty? Já asi stejně. Taky 5 lízátek z 10. OK, tak to máme první produkt. My se půjdeme teďka opláchnout a půjdeme na druhý produkt, který budu vybírat já. Tak, my jsme zpátky. Umyli jsme si zalemtaný ruce a pusu. Jo. Šlo to docela v pohodě. Stačilo vodou. Nemuseli jsme ani mýdlo. A já jdu teda vybrat něco dalšího na ochutnávání. Tak to vyber. A zkusím tady zaštrachat. Oh no. A něco mám. To jsem měl. Máme tady Napište nějaký... komentáře, kdo tohle měl. Jo, určitě můžete napsat, kdybyste nějakou tuhletu pochutinu z Actionu chutnali, jak vám chutnali. Případně, jestli třeba máte tipy na nějaký ještě jiný sladkosti, co tam mají. My jsme vzali od každého něco, ale mají tam toho spoustu. No. Já jsem vytáhl tady ty jelly beany, ale... Ty mají hodně příchutí, jako třeba, já nevím, pomeranč, různý prostě. Asi to nasypeme do těch skleniček. Jo, mám tady skleničky. Bohužel to vypadá podle toho paňáčka, který se tam tváří dost... No, jako takový nakyselový. Že to bude asi taky kyselý. Ale tak uvidíme. No uvidíme, jestli to nebudeme cucat. Musíme to rychle rozkousat radši. Jo, jestli to budou cucací bonbony, nebo jestli to budou nějaký žvejkací dropsy. Tak jdem na to. Jo, mě by to zajímalo, jak to chutná. Sypu. Takhle. Ještě třeba modrej. A ještě nějaký tam nemám. Tak, sypu mě. Tak počkáme. Zelenej. Já tam třeba zelenej nemám, ale máš tam tak takový. Okoštujeme k víno. Ale voní to docela dobře. No, jako sladce to voní. takový voní. Tak já nevím, beru jako, ten červený. Jako cukrová vata to voní trošku. Jdeš do červenýho, jo? No. Tak já beru taky červený. Na zdraví. Čau. Tak červený.
Dobré, asi nějaká třešeň nebo něco takového. A to není tak špatný. Ani. A není to tak kyselý. Ani no. Přitom se tam píše sour. Když se na to tak podíváte, ukaž to lidem. Píše no. No, sour. Ono to jako ze začátku je trošku kyselý. No, ale potom ne. Ale jenom taková jako lehonká vrstva. Potom třeba, pokud máš modré, A pak je to sladký a vlastně dobrý. tak si vem třeba oranžový. Zkouším oranžový, to máš modrý. Jasný pomeranč, to je jasný. To bude nějaká modrá malina, tak. Malina? Modrá, Já modrý ale. teda nemám. Ale ty je taky dobrý, není špatný jako. Mně to asi stačí, aby bylo místo i na ostatní věci, protože tady máme dneska docela dost. Takže já tady to vracím zpátky. A mě by zajímal tady ten třeba, ten Je to teda... růžovej. A máš ještě ochutná růžovej. A čus růžovej. Typu, jestli bude grepovej. To asi návěď. Ten melonový je strašně dobrý. Ale jak jsi to začal žvejkat, tak to cítím až sem, jak to voní. Jako meloun. Ale ne vodní meloun, ale takový ten žlutý meloun. Spíš, že jo? No, Počkej, tak já ten růžovej teda zkusím taky ještě. no to nebude asi moc. Tenhle ten? To Ne, je to je takový- spíš červený. No, Ty jsi měl... a ten pomeranč. To jsi měl růžový. Tady Ten světlejší. Aha. světlejší. Tak pozor, oni jsou Teďka tam zkusím růžový. ten oranžový. Růžový červený. Oranžový jsem měl. To je jasný pomeranč. A chutná trošku jak Fanta nebo Mirinda, něco takového. A to je fakt dobrý. To je fakt meloun. Já mi chutná nejvíc. Z těch, co jsem zatím ochutnal. A to mám asi ten samý, stejný. Jsou to takový prostě kamínky. Není to teda cucací, je to kousací. Máš se to dá rozkousat. A přitom to jako není gumový. Není to gumítek. A jako za mě úplně v pohodě. Jo, Z začátku trochu kyselý. Pak je to teda... jako Chvilku normálně je tam sladký. cítit. No. Pak je tam chvilku cítit ta příchuť, jako ta pomeranč nebo to. A pak je to takový jak cukrová vata, nebo takový prostě sladký. Je to docela sladký, ale za mě asi úplně Není jako v to pohodě. zase špatný, jako... Na to, kolik tam toho je. No, No tak řekni, jaký by si dal hodnocení? 9 lízátek. 9. To výborně. Až tolik, jo? Jo, mě to třeba dost chutná. Dobře. Tady krásně vidět aspoň rozdíl mezi dospělákem a dítětem, jak by to hodnotili. Já bych tomu dal 7. 7 z 10 lízátek bych tomu dal. Nebylo to špatný. Nebylo Uvidíme, to co bude dál. špatný. Teď vybírám já. Tak náš mystery box je zpátky. Zatím jsme měli 2 věci, aby byly kyselý, tak jsem zvědavý, co přijde jako třetí ochutnávka. Co tam vybereš? Takovýhle nudle. Nudle, Já nevím, prostě... jako čínský nudle, jaká polívka, máme to zalejt horkou vodou. ne. Spicy meat. Yeah, boy. Yeah, boy. To bude nějaký prostě, já nevím, prostě nějaký sladký nudle. Je pravda, že tam je napsáno funky noodles, takže to budou nějaký To nudle. rozbalíme teda. Jo, ale ukaž to, jak to vypadá vevnitř, jak je to zabalený, fakt jak čínská polívka. Je tam i lžička, nebo co to je? To je nějaký slice, No to- nebo co to? To si bude muset asi To je vyrobit nějaká normálně. sojovka, No nebo asi já jo. nevím. To vypadá docela dobře, je to hezký A zabalený. takový ty, jak to bereš ty... Čínský hůlky, No, jako na suši. a ještě tady jsou fakt ty nudle. Tak kamarádi, tohle to vypadá, že si fakt budeme muset jako udělat prostě nějakou nudlovou polívku z bonbónů, protože tady na to úplně kompletní sada. Jsou tady takovýhle barevný nudličky. Tak to uděláme, zkusíme co. Tak takhle nějak vypadá, když se rozmotá. Vypadá jak lano třeba. To je jedna nudle, přes nějaký provázek, nevím, gumový. Lano. Vůně to nemá nějakou žádnou výraznou. Hůlky jsou normálně dlouhý. Hej, já myslím, že to bude prostě nějaký ty hůlky, že budou prostě sladký, jako, chápej. Jakože se budou jíst ty hůlky? Třeba jo, já nevím. Já taky Jsem se nevím. to zvědavý, je to úplně
ochutnávka věcí, které jsme v životě neměli. Tak já to tam teda takhle leju do toho. To vypadá jak ten jazyk, prostě to tak voní trošku, že jo? No já doufám, že to nebude, ta náplň z toho jazyku. Protože to byla hodně kyselá, jako. Je to takovej sirup, něco jako třeba javorový sirup konzistencí. A je to zase takový ulepený. To tam bude hodně cukru. Jak to teda chutná, jak jsi to teď to? No, já nevím, já se toho bojím trošku. Co ty hulky? Se budou asi jedli, já to tak vidět, že jo? Ne. What? Ale ono to tak, že jo? Co si děláš srandu? To mi tak chutná. Ty hulky se dají jíst? To je jako lipo. No, Nebo jako jsou takový ty náramky, nebo ty hodinky s těma kuličkama, no. jak se dají kousat. A to je vlastně docela dobrý. Já jsem ty hodinky měl včera přece. Jo, No, to je pravda. Tomáš měl hodinky včera. takový ty náramky. A to není špatný. Ne, ty tyčky. Tak tyčka. A je to tvrdý teda, no. Ale je to dobrý. A mě to fakt zavonělo, jak jsi to otevřel. Já to normálně s ním. Nevím, čím to bude míst, a ty hulky jsou dobrý. To mám rád, to. To je dobrý. Jo, mi taky chutná hulku. A já nevím, tak 8 lízátek, ty nejsou zase tak špatný. Já bych hulkám dal tak 7. Jsou hodně sladký. Není tam moc cítit ta příchuť. Ale uvidíme ještě. Ještě to zhodnotíme komplet celý. Já zkusím teda kousek, už si teda máme čím vzít, ale těma hulkama by to stejně asi moc nešlo. Tak si tady zkusím vzít kousek. Ježiši, to bude volepený. Bude no. No dávej si ty do té skleničky. Ale já ti dám taky, jo, takhle. Tak jdeme na to, jo. Jo. Takže kousek nudlí s omáčkou. Sojovou. Ha. Kyselý. No. On to není zas tak kyselý. Ten sirup je kyselý. Že ho tam měla asi míň, ale pohodnej. Není to kyselý? Není. Aha, jsem se splet. Pardon. Trošku. No jako trošku jo, ale není to zas tak kyselý. Dobrý. Já myslím, že je čas, aby jsme to zhodnotili. Než se budeme ještě opláchnout. Hele, teďka píšou candy sticks. Aha, bude to tam napsaný, že jo. Samozřejmě nepřečetli, aby jsme to měli jako překvapení, co to je. A můžu začít s hodnocením? Já bych se nebál tomu dát klidně 8 lízátek z 10. Za mě jako dobrý. Jo, za mě taky. Jak těm tyčinkám. Takže jak je 8? Jo, stejně. Pecka. Super. Tak bych se jdem zase umej, protože tohle to bylo zase takový jídlo, který vás trošku ulepí. A pak budu vybírat zase nějakou sladkost, ještě jich tam máme pořád dost. Tak mě zajímalo, jak to teda, co to bude. Tady máme i nějaký příchutě nahoře. Je tam jahoda, jabko, raspberry, jo, malina a citron. Ty kokos. Ty jsou malinký. Podívejte na to. Ty jsou hodně malinký. Ukáž? Ty váho. Mě by zajímalo, Takový drobky až jako to vypadá. ale ty se trošku vysypal. Jo, už se to tady sype po stole. Tam dej. Tak zkusíme tu červenou, pokud máš takovouhle. Mám červenou. Ty nejsou kyselý zase třeba. Jsou trochu kyselý. Jako trochu jo, ale nejsou zase. Tomáš má jinou chuť než já. Jsou to takovýhle drobečky. No, dá se Malinkatý. říct takovýhle. Hele, já to zkusíme to najednou.
No, Netroufneš si? já to zkusím, no. Tak na zdraví. To jabko bude dobrý. Tak schválně zkusíme, jak moc je to kyselý. Už jsem to tucat. Jo, ale to nechutná hodně. No, je to kyselý. A když si jí dáte víc, tak pro nějaký malý děti to je jako, kdyby to bylo prostě sladký. Není to špatný. A je to trošku kyselý. Je Jako tady jako trošku. napsaný, že to je kyselý. Sour. Ale má to docela za mě dobrou chuť. No. Je to hodně cítit po těch příchutích. Já dávám svoji první 9 asi. Mě tohle fakt chutnalo. 10 si ještě schovám. Já 10. Ale to máš ale první 10. Takže by si chtěli vyzkoušet, tak tohle z toho oba dva doporučuji. Tak vyjedeme pomalu ještě do finále. Už nám tady toho jako tolik nezbývá. Takovýhle kuličky. To jsou nějaký kuličky, jo. No, jak se, to by mě, aha. Tady jsou takový, aha. To je jak pepřenka, nebo solnička. Co si na... Není tam ještě nějaký uzávěr náhodou. No, tak jsou už. Ne, není. Je. To jsme se teda nechali nachytat. Co jsi Trošku říkal? jo. Je tam to. To je jak na kečupu. Jak na kečupu, když si koupíte, jak jsou tam potom na těch plastových třeba od Hellmannsu nebo od Heinz tyhle ty vrchní ochranné vrstvy. To tak uvidíme, jak tohle bude chutnat. Takový malý balónky. No, to Tak je mi tam taky dej nějaký nějak fotbal. takhle. To je nějaký fotbal, tady to bude někde takhle napsaný. No je to tam tady někde takhle. Vidím tady rainbow, jako duhový. Takový rainbow něco, nevím. Tak taky prosím, nasyp mi. Stačí, trochu jenom. Tak dáme to Rainbow teda shot. naraz? No je to jako shot. Tak čau, na zdraví. No, to kyselý, že jo? Ale potom je to takový dobrý, že jo? Jo. No. Ale tohle mě přišlo hodně kyselý. Jo, to mě taky teda, no. Ale říkám, kyselý rád teda, ale Si ještě trošku dám. no už stačí teda. Ale zase má to dobrou chuť. Je to jako kyselý, ale má to dobrou chuť. No, kolik bys tomu dal hodnocení tady tomu Rainbow Shots? Tak ono to není zase tak jako, že by to bylo jako nějak special, super, ale prostě je to takový, tak 5 lízátek. Já myslím, že tady se na tom shodnu s tebou. A já tomu taky dávám 5 lízátek. Není to úplně špatný, takový půl na půl. No. Ale je to fakt hodně už jako kyselý, no. Jo. A vy, co máte rádi, kyselý, nebo třeba děláte nějaký challenge, byste mohli zkusit. Je to trošku kyselější. Tak třeba tohle. Tam máme nějaký 2 paňáčky. Tak to vyhle mě hrozně zajímavé, třeba chutná. Tohle třeba vůbec ani nevím, co jako je. Ale ukáž, co tam je napsaný. Hair Blast, něco s vlasama. Je pravda, že ten Blast, paňáček má nějaký vlasy. Takový, vidíte, tady takhle nahoře. Takový hrbové, nebo já nechci něco takového. Tak pojď, já to roztrhám. Jo, roztrhej to ty. Mají to teda hezky zabalený pečlivě. Vypadá to jak nějaká postavička nebo figurka, kterou si můžete vystavit. A ona je to postavička docela, i když se to rozbalí. To jsem nečekal. Má se to jako nějak odevřít, nebo já nevím. No jako určitě, no, ale Já nevím, jak se můžu? třeba tohle dělá. Nemáš jako těma nohama třeba nějak posouvat? Protože... Co to? Ajajajajaj, už jsem to pochopil. Tady nahoře jsou takovýhle dírky a těma nohama se to bude dát vytlačit, když se to zamáčkne. A já už teď se hodně obávám, že to bude zase něco kyselýho, že jo? Jdeš do toho první? No. Ale je to docela sladký, není to špatný jako. Ještě zkusíš, jo? Takovou vrstvu, jo? Není to špatný. No ten první výraz byl takový hodně zajímavý teda. Jsem to nečekal. Jinak se to takhle jako. prostě zmáčkne ty nohy.
Ježišmarja, a vyrostou jako vlasy. Proto je to jako hair, jako vlasy. Já to Ještě mám to hodně steče. teda. No není kyselý zas tak, že jo? Ale víte, Je to sladký jako. víš, jak to chutná trošku? No, jak? Jako zubní pasta. Ale taková ta dětská. No. Taková ta perlička jahodová, nebo něco takového. Jestli pamatuješ. To jsi možná taky někdy měl, už nevím. Taková... Ale je to tekutý. Jak ten jazyk to trošku chutná, že No ale jo? není to taky kyselý. Ale jako bych tam cítil trošku té pasty, nebo toho mentolu, nebo já nevím, jak bych to popsal. Rozhodně je to jako hodně zajímavý. Ale můj favorit tohleto teda jako není, musím říct. Hrozně mi to připomíná, když jsme jako malí děti měli jahodovou zubní pastu. Perličku. Myslím, že se jmenuje perlička, no. Tak mi to jako hodně připomíná, no. To by to chutná hodně! Jako je to hezky zabalený, ten nápad vlastně se mi hrozně líbí. A Je chutná to i dobře, není to to originální, špatný, jako... no. A když si to člověk pak třeba nějak vypláchne, tak má z toho takovýhleho panduláčka, no. Tak prosím 2 věci. Tak to vybírám teď, ty vybíráš přece, nebo... Jenom ještě teda hodnocení jsme vlastně nedali, bychom nezapomněli tady toho paňáčka. Ty jsi možná už hodnotil. Nehodnotil. Já dávám 4 lízátka z 10. Není to úplně špatný, ale Já rozhodně dali jsme 10. lepší. 10, jo? Jo, mě to chutná hrozně. Tak to jsem nečekal, no. Tak zkuste někdy koupit a dát ochutnat rodičům. No, Jestli jim to bude chutnat, mě to třeba No. nechutnalo. Ale Tomáš říká, že to bylo dobrý. Takže máme jiný chutě. Tak jdeme na další ukázku. Na další ochutnávku. tak teď vybírám já, že jo. Už jsou tam poslední 2. Tohle. Máme tady zase nějakého dalšího panduláčka. Akorát místo hlavy má nějaký lízátko, nebo... Jo, to šlo otevřít, jo. Dobré, asi lízátko tak typuju, že jo. Asi jo. Chutná jak, já nevím jak. Ale hrozně mi to něco připomíná. Ukáž? Hrozně. Jenomže je zase tady něco mačkacího. Ono to bude nějak vystupovat, že jo? V tom vevnitř, v tom je nějaká náplň. Ale hrozně to něco bude, jako. To není dobrý lízátko. To je jak nějaký úplně nejlevnější lízátko z poutě, jak jsou takový ty cukrový jenom. Ale ty zatočený. podívej, co v tom je. Takový bílý, že jo? Něco takový. Lízátko mi teda nechutná, ale Co je v tom zase? Tady. no, ono totiž, tady je díra. Vidíš to? Jo, tak možná Počkej, ukážem to, jo. Tady takhle vevnitř, v tom lízátku, je díra. A podle mě se to má nějak zmáčknout. A ty si na to něco ochutí. Jo, už to vylítlo. Už tady něco teče. To si máš jako ochutit asi. Je to kyselý? Jenom opatrně, ať to nevylítne úplně. Já tě to tak máčknu. Dělá se to teda hodně jako těžce a blbě, musím říct. A šup, ochutnej. Kokos, to je jak ten jazyk, že jo? Teda lidi, tohle mi jako chutná si zatím nejmín, co jsme tu měli. Jak to lízátko, tak i Jazyk. ta náplň, co je v tom lízátku. A nekousej to asi. To je lízátko. A je tvrdý, no. Jako A je to píšou dobrý. jako jahodový a... A taky je to od toho doktora. Jako nápad dobrý. Lízátko a že se tady na něj dá vytýct nějaká náplň, která je tady v tom. Jako, to je že super. se to ochotíš, ale ne... Podle jako, toho, jak je to chceš. kyselý zase třeba. Takže Jasný, to tak dneska ne. máme nějakou kyselou ochutnávku, ale mě teda sladkou. mě nechutná ta náplň ani to lízátko. Já musím říct, že tomu dávám 1. Jedno lízátko z 10. Co ty, Tome? Kolik bys tomu dal? 2 2. lízátka. Tak ani Tomášovi tohle nechutná. Ta náplň mě vůbec nechutnala. Ale jako ta jako bez té náplně to bylo jako takový na 3, 4, tak takový to... Jako, dejme tomu. Není no. to špatný zase, ale... Třeba to nikomu chutnat bude, každý máme trošku jiný chutě, no. Tak já už ani nemusím vybírat, protože
je tady úplně poslední věc a tu určitě taky dobře znáte. My jsme ji jenom neměli od téhle značky ještě. Takže já to tady vybalím. Tak to ukaž na kameru, Tome, co to máme? Co tady máme jako poslední věc? Takový pásky. Když se na to podíváte. Mám rád. Kyselý pásky. A ty většinou nebývají úplně moc kyselý. Oh. To už je Jsou takový- nakrájený vlastně. No, jsou takový hezky barevný. Jako duha, dá se říct. Tak 1 na 1. Tak. Jsou takový docela krátký, vejdou se do pusy. Ano, jo, jako takový trošku kyselý budou. Jdem na to. Jsou dobrý, nejsou špatný jako. Není to moc kyselý. Tak jako malinko. To tady jsou pásky od Fizzyho. To je napsáno Fizzy. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás u svého dalšího videa. Dochutnáme, dáme hodnocení. Já jsem vytvořil jako písinku. Ten pásek. Není to špatný. Jako je to asi lepší než To některé lízátko. ty věci, to určitě. Ale myslím, že jsem měl lepší pásky teda. Třeba v Lidlu mají dobrý ty troly. I pásky jsou lepší. Já bych tomu dal 6 lízátek z 10. Není to špatný, ale Já se stejně. taky 6. OK. Není to špatný. Tak jo, to byla naše první ochutnávka, vlastně i první video tady na tom našem kanále Táta a Tom. Tak doufám, že se vám to líbilo. Určitě budeme rádi, když nám dáte odběr, zvoneček a třeba příště natočíme zase nějaký video. A mně se to líbilo, nebylo to špatný, ty věci z toho actionu jsou levný. Já vám potom hodím vždycky do popisku ještě ty produkty, za kolik jsme je koupili, za jakou cenu. A to byla naše ochutnávka a naše hodnocení z takových kyselějších věcí z actionu. No. Tak co? Máš ještě něco, Tome, co bys si chtěl říct k ochutnávce? No, nemám. Spokojený. Nemám, prostě jsem spokojený. Děti se spokojí. I s málem. Tak jo, mějte se hezky a zase nějakýho jiného videa příště. Zatím. Čau!